Teď mi to ještě jednou natáčí, to už mám druhý. To mě ti to nevypadne. Kdyby tam je párník, vidíš ho? Ty kam jedeme, Paťo? Ja. Do Chorvatska? Ja. Jedeme do Chorvatska? Ja. Co tam budeme dělat? Plavat? Ja. Budeme chytat žraloky? Ja. Bojíš si žraloky, že? Ja. Tak ahoj, mamko! Mami, já si ti v lodičku. Mami, koukej. S dědem, že? A s babí. S kým jsi tady na lodice? Řekni mamince, s kým jsi tady. Babi, s kolejou, s předem, s anem. Děkujem. Jo, moje srdíčko. Jak on umí krásně řídit. Chodil do autoškoly, že? Jsou to dvě minuty, ještě chceš? Dvě minuty. Točí. Vypla jsi to? Ne. Mám to vypla? Myslím, že ještě natočit je hodně, že tam se... Aha, jasně. By se třeba mohlo. Babička Lea. Je na lodičce s Paťulkem. Paťul mě veze. Kde je Paťo? Jedeme. Jedeme, no. Jo? No, pojď. Začni.